Dobrý den, milí Valaši. Je tady další vydání týdeníku Jalovec, které tentokrát krom spousty zajímavostí a oblíbeného časopisu TV Pohoda přináší atraktivní přílohu Automoto. Začínáme bohužel smutnou zprávou o smrti cyklisty z Horní Bečvy, který zemřel po střetu s nákladním autem. Dozvíte se i to, kdo bude další 4 roky řídit Vsetín, proč Meziříčsko rozkopává policejní mordparta a co je pravdy na tom, že musí silničáři předělat diskutovanou okružní křižovatku na Hovězí. Nechybí ani novinky o valašském medvědu Zabijákovi, ke kterému se teď nově přidali i voci. Tradičně nabité jsou také rubriky ze světa sportu a kultury, no a samozřejmě jsme nezapomněli ani na ty, kteří si chtějí odpočinout u svých oblíbených kvízů a křížovek. Za celý náš tým vám ze studia přeje Aneta Blahová. Pro Valašsko jsou typické 3 věci. Slivovica a Jalovec. Jalovec vychází každé úterý.